Takže ty dva milenci šli do lesa, který byl čirou náhodou očarovaný. A kromě nich tam byla ještě královna Víl a král elfů? Jo, Oberon. A ten chtěl, aby očarovali Demetria. Na čem frčíš? Na ničem. Na vlastní oči jsem to viděl. Nevěříte? Přijďte se přesvědčit. Nepropásněte letní shakespearovské slavnosti.